Vítám vás u třetí epizody jsme nové série Planet Zoo a já jsem to teda tady malinko vylepšil zatím, takže přidal jsem další stáneček, je to na nějaký balonky a na nějaký suvenýry, můžeme podívat, co tady prodávají, jestli to zjistím, aha, červený balonky, oranžový, aha, tady prodávají balónek. Jo, dobrý, takže máme tady nový stáneček na balonky, přidal jsem tady nějaký sezení tady k těm bufáčům. Tady jsem trošku vylepšil ten trojúhelníček, který mě tady vznikal, ale ten jsem si tam schválně tak udělal. Tady pomaličku uděláme rozcestník, aby teda ti návštěvníci viděli, co to bylo, blesk nebo foťák, aby ti návštěvníci věděli, kterým směrem se dát. Tady máme v tomto výběhu už máme dva hrabáče, dokonce jestli... Ne, ale už jsem si myslel, že budou mít ti hrabáči to... Jak se to jmenuje, pardon, mládě, ale nevypadá to, člověče, a to jsem si myslel, že bylo na spadnutí, tak není. Takže to, to tady máme a další novinkou je, že jsem to tady tak trošku nějak upravil a nechci moc, aby to byla úplná rovina ta naše zoologická. No a tady u těch Nial jsem vlastně udělal ten vodopád, nebo ten už tam byl, takhle malá říčka. No a tudy má nám ten vodopád padá dolů a tady bude pokračovat dál. Tady to potom nějak vylepšíme, uvidíme nějaký mostky. No a v této epizodě bych chtěl tady v tomto prostoru, možná to tady ještě víc vykousnem, tady bych chtěl postavit výběh pro makaky. Mám tady tři makaky, už jsem koupil na obchodním středisku, dvě samice, jednoho samce a uděláme si výběh pro ty makaky, takovou nějakou, spíš to bude pavilon, jo, mám nějakou představu o nějakým pavilonu a do toho všeho teda ještě uděláme napřed nějaký úpravy a jedna ta úprava se bude týkat tady těch značek, ukáž. Jo, takže jednu dáme tady, posuneme ji dolů, ukáž, tak to je ono, ano, a ještě ji jednou skopírujem, opět ji posunem dolů, jasně, a ještě si ji jednou skopírujem, otočíme, a teď si ji otočíme tímto směrem teda, ukáž, tak, nevím, bylo by fajn, kdyby aspoň ty značky, jakože měli vliv na to, jak se budou ti návštěvníci pohybovat. No, vy mě chodíte skrz to, no, chápu to. Tak, tady si dáme hrabáč. Super. Tady tímto směrem plánuju udělat WC, takže dáme WC. A ještě makak. Tak, takže tady máme takový malý rozcestník. No a oni budou aspoň vědět, kterým směrem se dát. Tak, takže to máme a já se podívám ještě do obchodního střediska, teda pardon, chci říct do výzkumu, ukáž, ano, máme tady něco vyzkoumaného a super, že jsou to nápoje, tak to jsem rád, já jsem si to schválně dal zkoumat, aby jsme tady měli nějaký další nápoje a mohli bychom i přidat možná výzkum, i když dáme si tady to prostředí, dáme si teďka zkoumat tady ty... Jak se to jmenuje, ty bariéry. Tady někde mě píše, že dlouho už nebyl veterinář, takže dáme sem veterináři příkaz, ať to tady přijde zkontrolovat. Tady taky nebyl dlouho veterinář, a co oni ti veterináři jako dělají? Ten veterinář nám vyloženě teďka nějakým způsobem zahálí, pojďme se podívat. Veterinář... Velmi vysoké pracovní vytížení, takže bych měl koupit dalšího veterináře, no můžeme, no. Ale moc nechci samozřejmě utrácet za ty lidi, protože já bych se nedostal zase do těch problémů. Takže tady jsou naše zvířata, všichni jsou na tom téměř výborně. Naše zoologická obecně nejatraktivnější zvíře panda červená. Reputace, já si myslím, že je docela dobrá. Spokojenost zákazníků 83%, výborný. Spokojenost zaměstnanců 95%, perfektní. No a i ty peníze momentálně zatím vycházejou. Vidíte, že před dvěma roky 6100, loni 9900 a teďka máme za 8 měsíců 5500. Jo, takže by to mělo zatím vycházet. No,
První věc, co bych chtěl teda udělat v této epizodě, než začneme s tím výběhem pro makaky, tak samozřejmě tady bych chtěl udělat stáneček a je to stáneček na pití. Dáme tady ty gulpy sluš. No, ale teď je otázka, jestli nevyužijeme. Tady je takovej dvojdomeček. Ne, my použijeme jednodomeček, bude to tady tento. Jasný. Já bych chtěl použít tady toto, což bychom dali sem. Do toho dáme to a do toho bychom chtěl vložit zařízení na pití a tady ten suš. Jo, super. Takže to sem dáme. A další věc, kterou bych potřeboval dát a kterou bychom chtěli dát, tak jsou záchody. A ty zatím teda, to jsou takový, záchody bývají takový velký. No tak zatím je dáme takový, než začneme stavět, teď přesně nevím, jak bych ty záchody postavil. A nevím, jestli je třeba nechcem dát. Dáme je zatím takhle. Jo, dáme je zatím takhle, ale potřebujeme je. Oni si začnou za chvíli stěžovat, že nemají záchody. Jaký je to v okolí 34%, tady toho stráničku 37%. Dobrá, to se potom, jak se to zase tady zastaví a všecko, tak se to podstatně zlepší, ale stánek nám jede, protože problém je, že tady je velká fronta na to pití, takže doufám, že si to mezi sebou řeknou a začnou chodit i semka. Tak tady máme rozcestník, někdo nám čeká potomstvo, Niala, takže bude mít další Nialu a tady máme nějakou odměnu. Aha, zisk ze suvenýru, dosáhli jsme 500 korun a dostaneme 1221,75, jo, nějakou takovou odměnu jsme dostali. A hele, tady je další úkol, vypustit do přírody makaka, no ale to zatím do toho máme daleko, takže my se teďka budeme soustředit na ten novej pavilon a ten si postavíme tady. Způsob stavění bude tak, jak u minulých pavilonů, co jsme dělali vlastně ve franšíze. Momentálně to teda bude kruhovej, takže postavíme tu první, řekněme, základní stavební jednotku, což je tady ta dřevěná zeď, okno, přidáme tam nějaký černý bariér, jakoby prvky, aby se nám to trošku rozměnilo, aby to bylo takový pestřejší, aby to nebylo jednoduchá jenom naskládána zem, nebo zeď na sobě, pardon. Takže takhle to postavíme. Zkusím tady, toto jsem zkoušel, ale toto mě tam moc nevyšlo, takže nakonec jsem to nechal jen takhle obyčejně, do toho samozřejmě začalo pršet, což je super, protože v tom dešti vy skoro vůbec nic nevidíte, nebo myslím si, že to video v tom dešti není zase tak super, jak když je jasno, takže to je škoda, že nám to takhle do toho začalo pršet, ale dobrý, takže postavíme ten stavební prvek, z vrchu samozřejmě skleněná střecha, ne úplně. No a dáme tady tu druhou stranu, no a můžeme to pomalu začít vytáčet, aby jsme měli vlastně ten pavilon. Přestalo nám pršet, super, a jdem na to vytáčení. A to je prostě jednoduchý, vždycky jenom skopírujeme, myslím si, že je to, a teď se úplně si to nemá, ale Ctrl X, tím se nám skopíruje ten prvek a my si ho pomaličku otočíme, no. No a za chvilku budeme mít jednu polovinu našeho pavilonu hotovou a vydáme se na stavění té druhé půlky. Já celkově se tu zoo budu snažit jakoby stavět v nějakým takovým zase trošku jiným stylu, které já budu se snažit v tom moderním, takový nějaký modernější stavby. V té franšíze jsme to měli vlastně hodně z těch cihel a takový to, a tady teda budu chtít, aby ta zoo byla taková trošku modernější, prostě jiná, ať máme nějakou změnu. Takže já teďka kus toho polovinu, ne kus, ale polovinu přesně toho pavilonu jako vymažu a tu druhou půlku postavíme trošku jinou, takže bude to takový malinko jiný než ty klasický třeba hroší, nebo co jsme měli tam ty gaviály a krokodýly. A tady už právě stavím tu druhou půlku toho pavilonu, což bude taková větší.
No a já jsem se potom vlastně nakonec ještě rozhodl, že ten pavilon udělám jako průchozí kompletně, protože ti makakové vlastně to je zvíře, do jehož výběhu můžou ti návštěvníci stoupit, takže to uděláme průchozí, uděláme tam skrz ten pavilon cestu, aby si tam mohli případně ti zákazníci toho makaka i pohladit, i když to asi nebude to, co budou dělat. Takže takhle postavíme tu druhou půlku. Já jsem to teda napřed tady spletl a začal jsem to přistavovat už do nějaké původní části, nebo nedělal jsem to tady úplně tak přesně, jak jsem měl, ale pak jsem se z toho teda vymotal. Takže tady zase postavíme celý ten jeden segment a potom ho budeme jenom kopírovat. No, takže to zase dáme tady ten, to je nějaká traverza taková pěkně černě lakovaná, takže použijeme tu traverzu, no a začneme kopírovat. No, musím říct, že jinak jsem se díval do toho obchodního střediska a mám pocit, že tady s těma zvířatama to bude docela problém. Já mám třeba tu pandu červenou a mám, a teď nevím, jestli samce nebo samicu, to si nepamatuju, každopádně je strašný problém sehnat jakoby ten druhý kus k té pandě, protože oni tam prostě v tom obchodním středisku nejsou. Moc nechápu tady ten systém teda té výzvy, jak tady máme získávat ty zvířata. To je takový, bych řekl, jako fakt malinko komplikovaný. Měl jsem třeba toho hrabáče, to jsem měl taky samce nebo co, a sehnat potom ten druhej, toho druhýho hrabáče do toho páru bylo strašně problematický, takže já jsem musel často chodit do toho obchodního střediska a čekat, až se tam objeví. V té franšíze vlastně ty zvířata v tom obchodním středisku generují ti hráči, kteří jsou vlastně online přihlášení do té hry, kdežto teda tady, jestli tomu dobře chápu, tak jestli to dobře rozumím, tak tady v té výzvě vlastně asi ty zvířata do toho obchodního střediska generuje ten počítač nějakým způsobem a já teda budu potom závislý na tom, co on mě tam řekněme jakoby vygeneruje. No. Není to úplně tak, jak jsem si to představoval, myslel jsem si, že tam ty zvířata všechny prostě budou a jenom si budeme vybírat, který tam dáme. No tak takhle to úplně radí. Stejně tak, oni teda nemají úplně takový dobrý vlastnosti, jak měli ty zvířata v té franšíze. No. Ale uvidíme, tak je to jenom začátek, zatím jsme dělali 4 zvířata, možná se to tam nějak změní, možná pak až do toho časem trošku víc proniknu, tak to bude jednodušší, ale teď teda musím říct, že takový mám z toho takový jako divný pocit, jakým způsobem jako máme získávat ty zvířata. Protože makakové tam byly vesměs jenom 4, jo, a ještě ty jejich statistiky nebo ty jejich genový potenciál nebyl úplně super. Když to třeba v té franšíze, když jsem si vyfiltroval makaky, no tak tam vyskočili prostě několik desítek jako makaků. Nevím. Říká, možná se to tady změní a možná to potom časem, až bude ta zoo větší, tak to bude trošku líp pingovat a tak však uvidíme. Jinak já se budu snažím se, aby ta zoo nebyla na placce, jak jsem říkal, nemám moc rád, když ta zoo je na placce, takže budem to takhle nějakým způsobem členit, dělat sem nějaký jezera nebo takovýto věci a je to fakt opravdu hodně, hodně jiný než ta původní franšízová zoo, takže určitě kdo byste třeba chtěli, tak můžete do komentářů napsat nějaký tip, nějakou radu nebo nějaký námět na tu zoo, co by se dalo udělat. Já si to tak pomalinku prondu a potom samozřejmě, co bude fajn, tak a co se bude aplikovatelný tady v té zoo a co mě nějak bude sedět do konceptu, tak se určitě budu snažit jakoby udělat. Zatím vy se mě tam někteří hlásíte do té zoo, určitě zase budem přibírat do té zoo, ale ještě si dejme jednu, dvě epizody pauzu, ať tam máme nějaký ty zaměstnance a potom začneme přidělovat. Budu si na to muset možná teďka trošku víc dávat pozor, myslím si, že jedna z těch věcí, proč ta franšíza potom tak špatně finančně dopadla, byli i ti zaměstnanci. Nejsem si jist, že jsem je úplně přesně využíval tak, jak se dalo. Ale však to uvidíme a říkám ještě tak 1-2 epizodky a začneme zase nabírat ty nové zaměstnance.
No, takže ze předu tady nakonec jsem přišel, že si ještě udělám trošku jiný okna. Napřed, nebo myslel jsem si, že oni tady ti návštěvníci budou moci sledovat ty makaky i zvenku, ale nakonec mě to tam asi moc jakoby nesedělo, takže zatím počítám s tím, že ti návštěvníci budou sledovat toho makaka jenom zevnitř, vlastně v té nižší části bude průchod a oni tady ma budou takhle chodit. Tady už vlastně stavím tu cestu, já jsem tady takový malinký kus jako přeskočil, protože jsem se nemohl vymotat s tou cestou z toho svahu dolů. Takže nakonec jsem to vyřešil tím, že jsem tam dal takový větší jezírko a ta, řeknu to, rozdvojení té cesty potom je na tom jezeře. No, je to takový těžký, občas ty cesty nějak dávat dohromady je trošičku problémek, ale říkám, to chce jenom dělat, hrát, tak jak já to hraju a ono se to podá. Já už myslím na tom Planet Zoo mám nahraných přes 260 hodin, což je docela vysoký číslo. Tak, takže začneme skládat bariéru, do bariéry potom dáme dveře, natáhneme sem ty makaky, no a můžeme zase začít vydělávat další peníze. Tak, tam si počkáme teda, jak jsem říkal, než nám donesou ty makaky a jinak tady máme teda poškozenou bariéru, takže potřebujeme, aby nám to tady opravili. Jinak podíváme se, co teda v naší zoo, no, všecko v pořádku, peníze, hotovostní tok, mrknem, jo, za loňský rok 9500, to je v pořádku. Jaký máme výzkumy? Samozřejmě za tu dobu, než jsme postavili ten náš pavilon, tak máme hotový dokončený výzkum na hrabáče, ale jak veliký, tak to je super. Takže můžeme klidně začít dělat tady tu pandu, můžeme klidně začít dělat tady ty niali a určitě budeme mít, nemáme na mechanikách, takže tak a my se můžeme jít podívat tady, protože makaci jsou ve svým výběhu. Počkejte kluci, vy jste tak rychlí, že si vás ani nedokážu naťuknout. Tak, pojďme se podívat na toho naše. Jo, to je chundeláč, ty bláho. To je chundeláč. No. Tak, a kámo. Co ty? Ty jsi to chtěl mít 300 metrů, nemáš to lození, to všecko doděláme. A myslím si, že to bude parádička. Pak se mě tady můžete rozmnožovat, protože vy snesete obrovské množství. Vás může být strašně moc v tom výběhu. Máte hrozně moc trávy nízké, potřebujete podstatně víc kamení. Takže začneme s tím přebarvováním.
Kamení, hele, tak to teda... Ty bláho, tak ti jsou teda... Ti jsou teda nároční, nebo nároční, tak jako... Že je to zajímavý ta... to prostředí, který oni teda mají. Mohli byste mít víc půdy. Takže tu... A, ale tak, tu půdu si dáme tady kolem toho výběhu. Tak, máte stále hodně... Hodně půdy. Teda hodně trávy nízké. Můžete mít trošičku trávy vysoké. Tak dáme ji tady k těm bokům a máme tady první návštěvníky, tak to je super. Potřebujeme se zbavit té trávy nízké. Tak, to bude vončo. Můžeme dát trošku trávy vysoké. Ještě malinko ubereme té trávy. Tak, a to bychom měli. Takže základní věc máme, hodíme tam makakovi samozřejmě pití. Ukáž, takže, ale kolik těch návštěvníků sem přišlo, já to stopnu. Dám sem rychle tomu makakovi to pití. Mm-hmm, a máme toho hodně vyzkoumanýho, máme toho na něho hodně vyzkoumanýho. Tak, toto si stopni. Tak, takže pití. Krmící příslušenství, to zatím dávat nebudeme. Jo, on má rád tady ty samotná plošinová deska na krmení, tak zatím to dáme takhle a samozřejmě zařízení okamžitě donační box. Jo, tak toto a ten bychom chtěli dát asi, tady byl takovej kousek a ten tady už není, takže sem a sem. Tak, takže to bychom měli. No, takže nějak jakoby základ toho našeho pavilonu máme, takže v té příští epizodě si ho doděláme. Doděláme tam nějaký ty, jak se to jmenuje. Hele, tady tento pán nám teda dobře chodí ve vzduchu, tyjo. Doděláme tady traviny, doděláme tady nějaký to lezení, takový věci. No a budeme mít další výběh pro další zvíře, což bude makak a stoupají nám samozřejmě počty návštěvníků. Předpokládám, že nám budou stoupat i peníze. No a pak potom to vidím jakoby pokračování tímto směrem. Tady to zastavíme nějakým zeleniskem a uvidíme. Takže určitě přijďte na tu další epizodu, budeme pokračovat v tom pavilonu. Díky za sledování, díky za like, díky za koment a mějte se zatím. Čau.